koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý hlavní dostih dnešního programu 70. velká červnová cena faktoringu České spořitelny. Rovina první kategorie na 2210 metrů odstartován. Jestli mají krátkou čas na to najít pozice před prvním obloukem. Tam bočí Miram, vyváží tam trochu Minchira. A Miram, zdá se, opouští prostor, travnatý prostor dráhy, to znamená, že bude nejspíš, ano, je to tak, diskvalifikována. Mezitím se aktéři už posouvají na protilehlou rovinku a do vedení se dostal Secret Pete, sledovaný Corvette, a na třetí pozici je tam Wolfy. Po rychlém úvodu by mělo následovat zkonsolidování tempa. Na čtvrté příčce následuje Rabbit El Kabir, pátý je favorit Well Prepared, na šesté pozici je tam potom Fasting Rock, sedmý následuje Minchir, za ním osmý Agadir Gold, na deváté pozici Sharmbrook a pole uzavírá Caucasian. Aktéři jsou za polovinou protilehlé roviny, ta první část dostihu byla velice rychlá, možná až příliš, především v oblouku u internátu. Teď je to tedy ve vedení Secret Pete ze stáje Bella Horse s žokejem Radkem Koplíkem. Na druhé pozici za Secret Petem zhruba o tři délky cválá Corvette s Martinou Havelkovou. Průběžně třetí je tam potom Wolfy, ke kterému se teď posouvá Fasting Rock, kilometr do cíle. Koně už jsou na začátku lahovického oblouku, dále respektive Rabbit El Kabir je tam vedle Wolfyho, za ním je Fasting Rock, dále následuje také blízko čela dostihu favorit Well Prepared, dotáhl se tam Sharmbrook, naopak na dalších pozicích v zadní části pole jsou Minchir, Agadir Gold a Caucasian. Koně budou točit do cílové roviny za zhruba třídélkového vedení Secret Pete s žokejem Radkem Koplíkem v sedle. Posledních 600 metrů velké černové ceny faktoringu České spořitelny. Secret Pete na čele dostihu před Corvette, na třetí pozici je tam středem dráhy finišující Fasting Rock, vedle něj v oranžovém Sharmbrook, ve vnitřních stopách potom Wolfy, ale ten odpadá. Well Prepared se snaží přiblížit, z nížku také Agadir Gold. Posledních 300 metrů do cíle, Secret Pete stále v čele, ale útočí Agadir Gold, za ním potom Sharmbrook, Fasting Rock a Corvette. Posledních 100 metrů do cíle, teď je to Agadir Gold, který přebírá vedení, za ním potom dvojice Sharmbrook a Fasting Rock, Agadir Gold vítězí na druhém místě, Sharmbrook třetí, Fasting Rock čtvrtý, Secret Pete, a na páté příčce Corvette. To je doběh dnešního hlavního dostihu 70. velké červnové ceny faktoringu České spořitelny. V dostihu sice měl sázkového favorita trenér Radek Holčák, a tento trenér také zvítězil, avšak s koněm, kterému se z té jeho dvojice dávali menší šance, zatím neoficiálně vítězem dostihu kůň číslo 4 Agadir Gold s jockeyem Janem Wernerem. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli šestého dostihu. První místo číslo 4 Agadir Gold, druhé místo číslo 1 Sharmbrook, třetí místo číslo 9 Fasting Rock, čtvrté místo číslo 3 Secret Pete a páté místo číslo 5 Corvette. Prosím pozor, kůň číslo 4 Agadir Gold byl vybrán k antidopingové kontrole.